Zdravím všechny, kteří vytvářejí videa, chtějí je sdílet s ostatními a chtějí mít u toho pěkný zvuk. Dneska vám ukážu, jak upravuju zvukovou stopu pro video. Začala jsem to dělat tak, že zvukovou stopu nahrávám zvlášť. Zvuk z nahrávky, třeba hry, který tady ukazuju, tak si nahrávám u toho videa, dělám to odděleně. Zvuk z mikrofonu ukládám do speciálního souboru zvláštního a tu zvukovou stopu čistím a pak ji teprve smíchám se zvukem ve videu. Dneska si ukážeme, jak tu zvukovou stopu vyčistit, aby tam nebyly šumy a různé takový jako kejchání a praskání a tady, jak se mi tady vaří čaj v konvici a podobně, mikrovlnka a takové věci. Takže vzhůru do toho. Zvukovou stopu mám uloženou v takém souboru, soubor WAV, tak jak obvykle bývá. Musím je všechny projít, je to strašný oprus, nicméně je to velmi krásné, když to pak uděláte. Takže vezmeme tu stopu, vezmeme ten soubor WAV, třeba tady 9, a otevřeme si ji v programu, který se jmenuje Audacity. Tady je ten krásný programek, moc se mi líbí. About Audacity, to krásná věc, mám tady portable verzi. Nebudu se o tom dál šířit, můžete si to najít na internetu, stáhnout, používat. Je to program na úpravu zvukových souborů, není to program na úpravu filmů a videí, ale jenom na úpravu zvuku. Takže vezmu ten svůj WAV a plácnu ho do Audacity. Se mi to zeptá, co s tím chci dělat, že je copy, nepodstatné, řeknu, že jo, a začnu pracovat. Tak program natáhne ten soubor a tak, jak už to asi znáte nebo jste někdy viděli, tak vám to ukazuje zvukovou stopu. My si ji zvětšíme, takhle roztáhneme si to, protože jsme slepí, si to roztáhneme přes celý monitor. No a teď s tím budeme pracovat. Tak, aby jsme tu stopu vyčistili, tak udělám prvních několik operací. Nejdřív vám řeknu, co tím sleduju, a pak vám řeknu, co to bude za operace. Cílem je udělat tu stopu normalizovanou, to znamená, aby byla jako rozumně na hlas, aby tam nebyly výkyvy, aby to bylo poslouchatelné, aby ty lidi neohluchli, aby to bylo jako spojitá intenzita. Takže nejdřív si tu stopu prohlídneme. Kdo to nikdy neviděl, tak si to představte tak, no podívejte se na to tak, že vlastně ten zvuk, to je nějaký vlnění, jsou to nějaký vlny, ten program to zobrazuje jako vlny. Jo, není to nic jiného než vlny a když se na tu stopu podíváte, tak vidíte, že se tam objevují různý šumy a výkyvy a tím, jak si třeba vypínáte a zapínáte mikrofon, tak se tam objevuje praskání a tady vám upadne sklenička na zem a takový, že jo. Tak jsou tam hrozný věci a ty nám právě tu stopu strašně zkreslují a je potřeba se toho zbavit. Obvykle to jsou zvuky, které tam vůbec nechcete, tak je potřeba je zničit, z té stopy odebrat a pak teprve udělat tu normalizaci, abyste dostali krásný spojitý zvuk. Takže si je prohlídnete takhle pomocí různých tlačítek, zvětšíte, zmenšíte a teď vidíte, že jsou tady 3 takový fakt vošklivý výkyvy, možná i tenhle ten je vošklivý, to až potom. Takže si to takhle prohlídnete a tyhle ty zvuky úplně natvrdo zlikvidujete. Takže si je takhle označíte, pustíte si je, pustíme si to. Jo, takže to je opravdu nějaký hnusný šumění. Tak pomocí vyříznutí je to efekt Generate Silence, tadyhle udělej prostě ticho,
na to mám klávesovou zkratku, tak to prostě udělám z toho ticho, takhle, šup a je pryč. Tak, dále si to prohlídneme, ještě to tady bylo jednou nebo dvakrát, tak uděláme to samý, zase si to poslechneme. Tak jdeme to zkusit prodat, kolik je. Jo, takže nám to přechází do nějaký řeči, s tím se ještě pohrajeme. Takže první, zlikvidujeme ten první kus, ten tam opravdu nemusí být, pryč s ním. A zlikvidujeme i ten druhý kus, ale opatrně, aby jsme si nezlikvidovali tu řeč. Tak jdeme to zkusit prodat. Tak to musíme opatrně, takže tak jenom semka, uvidíme ten trik, co s tím provedem. Pryč s tím, je to pryč. Poslechneme si, co z toho zbylo. Tak jdeme to zkusit prodat, kolik je. Tak, teď je to dost nestandardní, protože když se zase podívám, co tam zůstalo, tak už to vypadá, zmenším si to, už to vypadá docela dobře. Ještě to zmenšíme, aby jsme viděli celou tu stopu. Jo, tohle je celá stopa. Máme tam ještě dva výkyvy, to je tady ten, který jsme se snažili upravit, a pak tady to bude nějaký kliknutí. Co to je toto? Spustíme si to. Tak ne, tak je to taky kejchání, takže pryč s tím, taky nepotřebujeme. Tak, perfektní, máme další čistku a nyní si pohrajeme tady s tím velkým zvukem. Tak, jdeme to zkusit prodat, kolik. Tak, cílem je asi snížit tady ten výkyv, protože už tam nějaký povídání, no tak to musíme snížit nějak inteligentně, aby jsme to nepřišli, bohužel. Bohužel jsme to tam při té nahrávce úplně nezvládli, tak ještě jednou si to pustíme. Tak jdeme to zkusit. Jo. Tak jdeme to zkusit. Tak jdeme to. Tak tento začátek je nějaký zašuměný, hnusný, zkusíme ho zlikvidovat. Tak, pryč s ním. Tak jdeme to zkusit. A tady ten větší intenzitu zvuku, tak na to máme trik. Používáme stlumování ze začátku nebo zase zeslabování na konci, protože to je na začátku, tak použijeme zesilování, slabování, já tomu taky jako říkám různě, ale je to tenhle efekt fade in a tím se pokusíme ten zvuk trošku srazit. Tak si ho označíme, tak zase si to zvětšíme, nemusíme na to brailit. Sakra, teď mi to uteklo, no to je pak strašně moc rychlý, pač je to zvuk a závislý na čase a tak, že? Takže si to opatrně zvětšíme. Tak jdeme to. Tak tady ten ošklivec musíme splácnout. Použijeme fade in. Jo. Se to trošku jako jenom, co se týče intenzity, se to sníží. Pustíme si to. Tak to je pěkný hnus teda. Tak. No, moc hezký. Takže si snížíme jenom tady ten výkyv, uvidíme, co bude. Jo. Musíme si to nějak jako rozmyslet. Zkusíme fade in. Jo, krásně jsme to srazili. A co bude? Tak jdeme to. To vypadá dobře. Tak, pustíme si to celý. Tak jdeme to zkusit prodat, kolik je. Stejně jsme moc jako ujetý, stejně jsme přes, protože tady to všecko je potom malinký. Jo, má toho nízkou intenzitu. Zkusit prodat, kolik. Tak jdeme to zkusit prodat, kolik je. Je moc brzo. Takže musíme vymyslet, co tady s tím. Tak jdeme to zkusit prodat, kolik. Budeme přemýšlet. Tak, aby jsme to celý snížili, zkusíme efekt Amplify snížit, zvýšit. A my to chceme snížit. Jo? Chceme, jako aby to bylo mít nahlas, je to jednoduchý. Ale musíme určit o kolik, to nebude žádná prča. Tak, zkusíme teď.
Tak jdeme to zkusit prodat. Ještě pořád jsme moc. Tak to samý, efekt Amplify. Chceme to zeslabit. Tak. Tak jdeme to zkusit prodat, kolik je. Ještě maličko. My jsme se dostali na podobnou úroveň jako ty ostatní zvuky. Tak. No, to asi je málo. Tak jdeme to zkusit prodat, kolik. Ještě chviličku, ještě jednou to ťukneme. Prostě si s tím pohrajeme. Takhle. Tak jdeme to zkusit prodat, kolik je. Člověk musí být trpělivý. Tak. Tak jdeme to zkusit prodat. Výborně, tak to by bylo. Už nemusím už hrotit. Tak, dál si to prohlídneme, co nám tady zůstalo za výkyvy. Tak, to vypadá na klikání klávesnicí, myšema a tak, a spíš klávesnicí. Tady ta klávesnice mlátí. Tady máme takový výkyv. Jo, to je kliknutí. No, ale teď už to vypadá docela dobře. Jo, žádný příliš velký. Tady ještě, co je toto, začátek. Koukneme se, poslechneme si to. Tak to je kliknutí. No a jdem normalizovat. První, co uděláme, je, že si to celý vybereme, takhle, a dáme na to efekt normalize. Tady, normalize, šup sem. Necháme to, jak to je, dáme ok. A máme to. To bylo cílem. Jo? Cílem bylo udělat jako hlasitou nahrávku, aby tam nebyly moc velký výkyvy, aby nám lidi neohluchávali, aby nedostali rány do toho ucha. No, a teď je potřeba trošku ten šum vyčistit. To už je jenom taková kosmetická úprava, zvětšíme si to a nebudeme nad tím příliš přemýšlet. Vezmeme si kus toho zvuku, který je, kde se nic neděje. Jo. Tam prostě, kde nejsou žádné vlny, tam se nic neděje, třeba tohle. A vezmeme si nějakou krátký úsek prostě, nějaký kousek a řekneme, toto je šum a odstraň ho z celé té stopy. Takže označíme kousek, řekneme efektu noise reduction, redukuj šumy a řekneme mu, že toto je ten náš vzorek, jo, to je on, profil toho šumu, tak, to celý, on si ho sebere, pamatuje si ho a teď to celé označíme a řekneme, tak to vyčisti, noise reduction, necháme bejt, dáme ok, žádný složitosti. Ono to bude chvilku přemýšlet a vyčistí nám to ty ošklivé šumy. Je to delší nahrávka, nebo prostě je to delší, jak musíme počkat, zase jsme trpěliví. Tak, no a docela dobrý, tady na to se vykašlem, stejně to budeme mazat ručně. No bezva. Takže máme tady nějaký šumy, máme tady nějaký zvuky. Koukneme se, jak to dopadlo. Tak, to jsou šumy, ty nás nezajímají. Kolik máme hodin? Ráno. Do 10 ještě můžeme vařit. No, vidím, že jsem u toho jedla, to je velmi zábavný. Něco jsme vařili, tak se podíváme, jak dopadly ty zvuky dál. Tak jdeme to zkusit prodat, kolik je. Je moc brzo. No, tady bylo to naše umělé snížení hlasitosti. Jo, já mám někoho jít mlátit. Taky pěkný. Vypadá to dobře. No a teď už jenom budeme čistit a čistit a čistit.
Tak v podstatě vidím, že jsem tam u toho pila nějaký čaj, takže ten začátek si nějak uspůsobíme, ale potom už děláme jenom to, že všechny zvuky a šumy, které vlastně nechceme do toho videa přimíchávat, tak je prostě natvrdo smažeme. Jo, zase šumy prostě. Ošklivý šumy, který tam nechceme, pryč s nima, jo. Kolik máme hodin? Ráno, Do 10 ještě můžeme vařit. Jo, takže všechno, vlastně všechno, co je mezi těmi velkými skoky, prostě natvrdo mažeme. Ještě můžeme vařit. No, bezva. Postupně takhle procházíme celou tu sekvenci zvukovou a všude, kde nejsou žádné velké výkyvy, jak to mažem, protože to jsou jenom šumy a ošklivosti. Tady to taky dokonce. No teda tato stopa je teda opravdu šílená. To jsou všechno jenom šumy, pryč s nima. Tak. Klikání. Nic, co jsem to tam prováděla? No prostě pryč s tím, tady nic neříkám, takže pryč s tím, pěkně to mažeme a tady bude nějaké klikání. Jo, tohle je klikání, tak si to tam necháme. Zbytek smažem. Tak. Tak, jak co jsem to předtím vyrobila? Tak, jak co jsem... Tak když chceme něco odmazat před slovy, musíme se podívat na ty vlny. Tak, jak co... Tak tady nám začíná zvuk. Tak, jak co... Všechno ostatní může jít pryč. Ještě si pamatujte, že když to střiháte, máte tady ty výkyvy, tak vždycky to střihněte tam, kde se to kříží s tou linií, s tou čárou. Pak vám to nebude dělat takový pazvuky. Takže je dobrý si to zvětšit a věnovat tomu ten čas. Mi to lítá pěkně a krásně se trefí do prostředka takhle, pryč s tím. Tady to taky můžeme odmazat, tak, taky. To bylo dvakrát kliknutí. Tak. Tak, jak co jsem to předtím vyrobila? No, výborně, takže to všechno nechceme. Jo. To mě teda bylo při té nahrávce nějak blbě. Jo. 11 živých hody. Jo. Smažeme. Jo. Jo. Krásný. Tak. Pokračujeme, jo, takhle to upravíte. 11 živých. Projdete si celou ten zvuk a upravíte si to. 11 živých. Tady jsem na tom nebyla úplně dobře. 11 živého, 9 sejvovic. Tak, mlaskání tam nechceme, pryč s ním. No a tak pokračujete a pokračujete, až to všechno krásně vyčistíte a pak to spojíte s tou zvukovou stopou z videa, máte docela pěkný záznam. Dokonce tady můžete vystřihat i takový řeči, který tam prostě nechcete, když se třeba rozčílíte, jste sprostý a nechcete to tam, tak nádherně to odtaď vystřiháte, máte pokoj. Tak upravujeme postupně tu zvukovou stopu. A co moje zbraně? Tak tady ten koncek, kde vzdychám vždycky na konci, upravíme tím fade out, takhle, že to zmenšíme do ztracena, jo. Tak. Zbraně. Tak to vypadá dobře. Já jsem je nechala dole. Tady ty zobáčky odmažeme, odmažeme, takhle. Co tady to? A dole. No jo. Tak to taky můžeme takhle pěkně odříznout všechny ty funění. Já jsem je nechala dole. No jo. Tak všechno funění pryč, tohle bude taky funění, tohle. Jo. Ten šum poznáte tak, že je takový nekompaktní, že jsou to fakt takový vlny úplně rozházený, prostě šum, pryč s tím. Tak pokračujeme.
Pryč s tím, to bude kliknutí nebo funění. Co to je? Toto mlasknutí a nádech, to tam taky nechceme. Na začátku je to blbý, no. Tak, to mě fakt nebylo dobře. Na začátku je to blbý, no. Tak, ocásek nechceme. Na začátku je to blbý, no. Pokračujeme dál, tohle vyřízneme, ten je začátek nechceme. Wow. Tak co máš, ukaž. Tak další, to nechceme vůbec, pryč s tím. Tak co máš, ukaž. Tak, tady máme prasknutí, tak odmažem pěkně, aby se nám to křížilo takhle, jo. Tady v tom křížení to ukrojíme, tak. Tak co máš, ukaž. Výborně, tak taky. Tak co máš, ukaž. Super. Dál pokračujeme až sem, pryč s tím. Tak zvukovou stopu máme upravenou, trošku to trvalo, možná půl hodiny. Takže si to ještě prohlídneme. Je to všechno vyčištěný. Jsou tady různý druhy zvuků, řeč. Tak, pořád povídání. Jasně. Taky povídání. Tak pak nějaký klikání. Pustíme. Jo, to je klikání, to tu necháme v tom zvuku. A tak dále. To je zase povídání. Všechno, co se dá prodat, i seberu, tohle si nech. No výborně, to padá dobře, tady nic není. Taky klikání. Jasně. Jasně. Jsou takový výkyvy jednorázový, to klikání. Další klikání. To je podle toho, co tam člověk v té hře zrovna dělá. No a je to celý. No a teď je to o tom, že aby jsme dobře synchronizovali to video s tím zvukem, tak si ten zvuk musíme ukrojit, aby přesně začal na nějakém kliknutí, o kterém víme, že jsme ho udělali na začátku v určitý okamžik. Takže si to dáme, uřízneme a dáme si ten klik úplně na začátek toho zvuku, ty zvukové stopy. To je pořád nějaký šum, to tam nechceme. Tady, to je první kliknutí tohleto, takže to si dáme tak na začátek, že to tady předtím uřízneme. Těma nůžkama to vystřihneme. Tím jsme to posunuli a máme to na začátku, ty stopy. Tak, už to pak budeme k sobě přilepovat to video s tím zvukem, tak to stačí potom dát na začátek, ještě to uřízneme, tak a je to. Tak je to tady dvakrát, ale to teď nevadí. No a na konci to taky trochu odřízneme, aby jsme pak neměli to video moc, teda ten zvuk do toho videa moc dlouhej. Taky to vystřihneme a je to připravený k uložení. No a je to, máme krásnou zvukovou stopu, to je ona, dáme save, export as, musíme exportovat jako WAV a nazveme si to úplně stejně, tam dáme slovo upravené, aby jsme si to omylem nesmazali, tak to nás nezajímá, dáme OK, no to bude chvíli přemýšlet. A máme hotovo, máme upravený zvuk. No, a je to. Teď se koukneme. Tady někde nahoře. To je on. Můžeme si ho pustit.
to bych si mohla koupit. No, tam skoro nic není. Tak. Takže máme to tu, jsme spokojení a zbytek, to, co jsme udělali, tak si to dáme do skladu, dáme to pryč, aby už jsme se k tomu nemuseli vracet. Pryč s tím. No a můžeme pokračovat na další sekvenci. A takhle se to pořád dělá. Plně do zblbnutí. Tak jo, díky za sledování. Doufám, že se vám daří takovéhle akce čisticí.